Další z nich, který máme teď na startovní rampě. Kluci, musím říct kluci, protože jsou to větší kluci. Mirek Fischer, Jirka Kulhan. Kluci jste Mirka Fischera, byl Jinek Středa, který bohužel nás opustil a zdravíme ho tímto do nebe. Juniorská posádka už dlouhá léta a tahle dvojice si přijíždí pro třetí příčku, do třídě 15. Mirek Fischer, jestli se nepletu, jak se ti to líbilo letos tady? No, tak mně se to líbilo, já tady jedu, naposled jsem tady jel v roce 1977, takže tady jedu po 44 letech. My jsme tady tenkrát hráli třídu a byli jsme třetí absolutně s Fiatem 127 a říkala, dobrý to bylo, no, tak možnosti v tom autě, tak dobrý. Vy jste tady vlastně měli takovou partičku jako závodníků, který jeli za sebou a mohli vzpomínat trochu všichni. Užili jste, popovídali jste zase za závodníky z tehdejší dob. Trošku jsme se nemohli poznat, no, ale teď pak už to bylo dobrý. Protože jste mladší a mladší všichni. Hezčí a hezčí. Jasně, gratulujeme, kluci. Mirek Fischer, Jirka Kulhan.